Ahoj lidi, vítám vás v mém dalším partu mého let's play na hru Combat Vix Battle of Britain. Pokračuju hned tam, kde jsem skončil. Hned navazuju na 11. misi s novým letadlem. Je to Whirlwind. Také Whirlwind je spell od Variora ve WoWku. Nevím, co to znamená přesně. Wind je vítr, ale Whirl to bude nějaký jako otočka nebo nějaký otáčecí vítr nebo něco takového. Tak, zrychlovák určitě máme. Teda myslím, jo, máme. A jsme bombardéři, tudíž budeme bombardovat asi. Tak, 11. mise. Tak, jsme pořád v Anglii, tudíž celá hra je v Anglii, ale jsme na venkově ještě, potom budeme i nad Londýnem a v neposlední řadě i na moři, zase mi někdo píše, teda nepíše, někde online. Tak, máme tu nějaké bombardéry, které jsem zničil, ale jenom některé teď. Vidíte, máme dvojí kulomet, který je dosti slabý. Tak a mám zničit ještě tady takové ty vedlejší Messerschmitty, které tu bránili. BF 109. Tak, Luftwaffe. No, Luftwaffe. To přesně znamená, sice chodím na němčinu, ale nevím, co to znamená. Luft je vítr a Waffe, nevím. Waffe to bude asi nějaká armáda. Ještě jeden, mi neuletíš. Tak. Aha, no, jen se nesměj. Protože už jsi mrtvej, nebo si vyskočila. To by... A to bylo všechno, co si udělala si. Dobře, next patrol. Dobře, teď si trochu... To... Vystřelíme raketu. Která... Dopadne na zem jenom. Tak... A co teď musíme udělat, jsou těch altitude, to nevím co, ale vím, že to je hra na Steamu. A mám lokalizovat nepřátelské letouny, což je blbý. Protože vůbec nevím, kde jsou. Počkejte, já se podívám. Zmačkl jsem tap a objevili se? No, nebo to může tak být? A nevím. Ale jsou to jenom Messerschmitty. Nechci nabourat, protože jsem se zabil na jednu ránu. S takovýmto letadlem lehce se nabourá. Sice nevím, jestli Messerschmitty tak vypadají, protože... Messerschmitty jsou přeci, nemají dvě vrtule, mají jednu. No, a kde teď? A vyhrál jsem. Dobře. No, ale letiště je naopak. Slyším. No. Jenom si vystřelím takové. No, dobře. Že jsem to stejně nevyužil. Takže... Je trochu rychleji. Přistali jsme v pořádku. Jako vždycky. Tak. Uložíme.
tedy budu se na vás těšit v zítřejším Fake Chew, nebo v dnešním, pokud se dá až v neděli. Tak to by bylo vše a v příští misi čau.